posaď se do pohodlné pozice, do sedu na patách nebo tureckého sedu. Srovnej páteř, ramena od uší, zvedni pravou ruku před srdce, pokrčenou v lokti. Nataženým prostředníčkem a ukazováčkem se dotkni uprostřed čela. Z palce a prsteníčku utvoř kleštičky. Polož je lehce na nosní dírky. Proveď startovní nádech a výdech na obě dírky. Ucpi palcem pravou nosní dírku a nadechni se levou. Chvilku zadrž dech. Ucpi levou nosní dírku a vydechni pravou. Chvilku zadrž dech a nadechni se pravou. Podrž dech a vydechni levou nosní dírku. Jeden cyklus je ukončen. Opakuj 5x až 7x. Nádi Šodhána, očišťování energetických kanálů. Pomocí této techniky očišťujeme naše energetické kanály. Vždy začínáme a končíme levou nosní dírkou.